24. srpna roku 79 našeho letopočtu chill ráno ve městě Pompeje. Lidi si jedou svůj vibe, netušíc, že tohle bude jejich poslední den. Jo, fakt jako konec. Tohle je story o tom, jak během pár hodin zmizelo celé město z mapy. Život v Pompejích před erupcí. Pompeje byly římský epicentrum, lázně, trhy, divadla. Lidi si žili luxusně, jako by to byl nekonečný summer break. Vesuv? Jen takovej chill kopec v pozadí. Nikdo netušil, že je to spící drak, co se chystá probudit. Město mělo propracovanou infrastrukturu, akvadukty, kanalizaci, dlážděný ulice, prostě ancient smart city. Fresky na zdech ukazovaly každodenní život, mýty i trochu erotických výjevů. Jo, i tehdy měli svoje OnlyFans. Obyvatelé byli mix, boháči, obchodníci, otroci. Společenský život byl plný festivalů a divadelních show. Pompeje byly obchodní centrum, přístav spojoval město s celým Středomořím, peníze tekly proudem. Ale i přes všechen ten luxus bylo město zranitelný. Nikdo netušil, že pod nohama se hromadí síla, co všechno smete. První známky průšvihu. Ráno 24. srpna. Zvířata se chovají divně, psi štěkají, ptáci mizí. Země se lehce chvěje. Lidi to házejí na běžný zemětřesení. Studny a fontány vysychají. Signály jsou jasný, ale nikdo je nečte. Nedávno bylo v Pompejích silný zemětřesení. Město se ještě nevzpamatovalo a už se blíží další rána. Lidi byli na otřesy zvyklí, takže to neřešili. Nikdo nečekal, že se blíží apokalypsa. Atmosféra ve městě je napjatá, ale většina pokračuje ve svých denních rutinách. Den jako každý jiný. Zatím. Někteří začínají balit kufry, ale většina zůstává. Doufaj, že to přejde. Spoiler, nepřejde. Vesuv se probouzí a chystá se na svůj velký comeback. A nebude to hezký. Výbuch. Minutu po minutě. Kolem poledne. Boom. Vesuv exploduje. Popel a plyn letí do nebe, slunce mizí, město se noří do tmy. Popel začíná padat jako sníh. Lidi panikaří, snaží se utéct, ale chaos vládne všude. Střechy se hroutí pod tíhou popela. Ulice jsou neprůchodný, dýchání je těžký. Peklo na zemi. Večer přichází pyroklastický proud, žhavá směs plynů a popela se valí rychlostí až 700 km za hodinu. Nikdo nemá šanci. Teploty dosahují až 1000 stupňů Celsia. Lidi umírají okamžitě, jejich těla zůstávají zachovaná v pozicích, ve kterých zemřeli. Erupce trvá 3 dny, město je pohřbený pod 6 metry popela. Pompeje přestávají existovat. Zkáza je to totální. Tisíce mrtvých, město vymazaný z mapy. Game over. Finální boss fight. Pyroklastický proud. Nad ránem 25. srpna přichází finální rána. Pyroklastický proud smete všechno, co zbylo. Vlna je tak silná, že ohýbá stromy, ničí budovy. Město je srovnaný se zemí. Oběti jsou nalezený v různých pozicích. Někteří se snažili utéct, jiní se schovávali. Všichni marně. Extrémní teplo způsobilo, že mozky některých obětí se proměnily ve sklo. Vitrifikace. Creepy, ale true. Pompeje jsou zničený, ale jejich příběh přežívá. Díky zachovalým strukturám máme unikátní pohled na starověký Řím. Katastrofa Vesuvu je připomínkou, jak mocná je příroda a jak křehká je lidská civilizace. Pompeje dnes slouží jako varování a zároveň fascinující okno do minulosti. Díky, že jste se mnou prošli tímto dramatickým příběhem. Pokud vás zaujala historie Pompejí a chcete se dozvědět víc, dejte like, odběr a napište do komentářů, co vás nejvíc překvapilo. Uvidíme se u dalšího videa.